aby alespoň něco nabídl. Ale o tom až za chvilku. Právě jak jsem slíbil před přestávčičkou, jak to bude v dálce mužů. Tam už se skáčí čtvrté pokusy a mám dobrou informaci. Vilém Stránský skočil 707 cm v první sérii a postoupil do osmičky. Je tedy osmý, ale má další tři pokusy. Teď už tedy jenom dva, páč před chvíličkou skočil 701 ve čtvrté sérii. Zatím vede Francouz Enzo Odebar, 754 cm výkon sezóny hned v prvním pokusu, podpora větru 1,3+. Pak je na druhém místě řek zajímavého jména Panayotis Mansourouianis, 742 cm, třetí je Rumun Sitojanu, 731, čtvrtý Švýcar Bia, 729, pátý Polák Gabka, 729, ale horší druhý pokus, šestý Rubenkov z Estonska, 723, osmý Belgičan Obasui, 7.16 a Vilém Stráský je tedy na osmém místě výkonem 707. Ale je to další bodující reprezentant České republiky na tomto šampionátu po té, co zabodoval osmým místem koulař Jakub Héža. Vilém Stráský je dalším svěřencem Aleny Nezdařilové, která dnes teda měla pořádnou honičku, protože musela stíhat pomoci Janě Novotné, své úspěšné vícebojařce, i Vilému Stráskému v dálce. No ale my se teď budeme věnovat trojice žen, závodu, ve kterém je 16 závodnic, nebyla kvalifikace, rovnou technická komise Evropské atletické asociace spustila finále s tímto počtem závodnic. No a kdo tam je? Italka Batokletiová, Dánka Zöfeldová, Srbka Mičevičová, Turkyně Eraslanová, Nesová z Norska, Pazmanová z Chorvatska, Vangbergová z Norska, Agbingelová z Turecka, Švédka Karlssonová, Wolfartová z Rakouska, Sklabasová ze Švýcarska, to je čtvrtá žena letošních tabulek Evropy, 9.35.10, potom Britka Lucy Pigotová, ta má zaběhnuto 9.31.84 a je třetí v Evropě. Pak její krajanka Kathleen Fajasová, ta je pátá v Evropě za 9.37.36. Portugalka Sara Duarteová, Polka Topková, ta má letos zaběhnuto 9.39.17 a Španělka Barreirová. Chybí nám tedy na startu nejrychlejší dorostenka této sezóny, Belgičanka Justine Tinková, 9.18.39, tu na startu nemáme. A také druhá Britka v evropském pořadí dorostenek, Sabrina Siňová, ta běžela čas 9 minut 29,9 vteřiny. Ale už 6. dubna ve městě Rugby, takže je tady Lucy Pigotová jako nejrychlejší dorostenka této sezóny. Tu máme na startu, ta má číslo 270. Je tam Delia Sklabasová jako čtvrtá a tedy po tom redukovaném pořadí druhá nejrychlejší v tomto roce. Je tady Kathleen Fajesová s tím časem 9.37, Polka Topková. To by měly být ty hlavní kandidátky na medailové posty v tomto běhu. Stine Vangbergová letos 9.41.08 je také na trati. A nezapomeňme na Dánku Sofii Seefeldovou, 9.42.83 v této sezóně. A tím bychom asi měli to pole favoritek tak trošku vyredukované. Zatím nám vykrystalizoval
vykrystalizovala vedoucí čtveřice. A dá se předpokládat, že to budou právě ty závodnice, o kterých byla řeč. Della Sklabasová ze Švýcarska je na první pozici. Norka se drží na příčce druhé, to je Wangbergová. Na třetí pozici běží Lucy Pigotová, držitelka třetího nejlepšího času. No a máme tam tedy poté, co z té skupinky odpadla Kathleen Fajesová, další z Britek, tak tam máme teď vedoucí trojici. Delia Sklabasová ze Švýcarska, Stine Wangbergová Norsko a Lucy Pigotová Velká Británie a Severní Irsko. Nezapomeňme, že stále je tam přes 30 stupňů Celsia, stále to obrovské dusno ovlivňuje atmosféru tohoto závodu a speciálně pro vytrvalkyně to musí být obrovsky, obrovsky náročná záležitost. Tam se na Kathleen Fajesovou, která se snažila hodně dlouho držet toho tempa, dotahují další závodnice. Na vedoucí pozici teď Stine Wangbergová, Pigotová druhá a ne, Pigotová je teď třetí, pardon, druhá je Sklabasová a první Wangbergová. Tyhle ty tři si to rozdají o zlato, stříbro, bronz. To se dá předpokládat. Tady vidíte, jak Lucy Pigotová teď musela trošku přitlačit. A připomenu ty časy. Pigotová 9.31.84, Sklabasová 9.35.10 a Wangbergová 9.41.08. Jenomže pořád musíme brát v úvahu, že to počasí tady může z těchto tabulkových časů udělat trhací kalendář. Delia Sklabasová na první pozici, druhá teď běží Wangbergová, třetí blonďata Britka Lucy Pigotová. A Pigotová nestíhá, nastupuje Norka Stine Wangbergová. ...400 metrů do cíle. 8.19, to byl mezičas na 2600 metrů. Stine Wangbergová nastupuje, ale Švýcarka Delia Sklabasová se drží jako klíště a tím pádem propojuje i šance pro Lucy Pigotovou. 250 metrů před cílem, stále Norka před Švýcarkou a Britkou. A nastupuje Švýcarka. Jenomže Norka okamžitě reaguje. A už to vypadá, že Lucy Pigotová je ze hry o zlato venku. Takže Švýcarka, nebo se v Norce ještě všechno vzedme. Ale vypadá to, že Delia Sklabasová ze Švýcarska si běží pro zlatou medaili a titul mistryně Evropy na premiérovém dorosteneckém mistrovství Evropy atletů a atletek v gruzínském Tbilisi. Je to tak. Švýcarsko zlato. Norka, no, teď to jen tak odhaduju, ale vypadalo to, že Norka Wangbergová doběhla na druhém místě a Britka Lucy Pigotová na místě třetím. Ale ty záběry, kdy je ze závodnic vidět akorát dolní část dolních končetin, to není zrovna něco, co by člověk... Tak, tady to máme potvrzeno. Norka druhá, Britka třetí. Takže zlatá medaile pro Deliu Sklabasovou ze Švýcarska, stříbro Stine Wangbergová, Norsko, bronz Lucy Pigotová, Velká Británie a Severní Irsko.
Wilhelm Strácký v páté sérii 6,88. K žádným změnám zásadním nedochází. Myslím si, že i dálkaři toho mají, jak se říká, plné zuby. Když se to... tak to je, Zoučke. Pochováme si vítězku. Pochováme si vítězku. To je moc hezké. Maskot tedy. A to bude samozřejmě pro fotoreportéry velice příjemná změna. A tady naznačila Délia Sklabasová, že stačí, že už teda to pochování bylo v pohodě. Takže tohle to je novopečená mistryně Evropy na 3 kilometry. Sklabasová, Švýcarsko. Stříbro pro Stine Wangbergovou z Norska.